Je to na Harley Davidson Praha. Co se stalo? Nevím. Co se stalo? Můžeš. 14. hovory ze Šalamounky. Zase s klasickýma technickýma potížema, takže někam nás zmizel ten naplánovaný stream, tak jsme ho rychle přeplánovali. Takže kdo se díváte, tak vydržte, holky to rychle jako rozpostují na všechny stránky, kam normálně vysíláme. Dneska tady mám super hosta. Děkuji. A to Ondru Hrůzu. Čau, Ondro. Ahoj. Ahoj. Jak jsem ho v té upoutávce nazval, novinář, pořadatel motocyklových srazů, pořadatel flat-trackových závodů, duchovní otec výstav a soutěží motocyklových staveb a v poslední době zástupce značky Indian Motorcycle. Zástupce. Každý máme šéfa. Pro nás jsi zástupce, vidíme tě nejčastěji. Ondro, první otázka hned. Jaký byl tvůj první motocykl? Nebo motorka? No tak je otázka vlastně, čemu řekne motorka. Tak já jsem měl babetu. Po dědovi, jednorychlostní, takovou s tou dlouhou nádrží. A to proto, že zatímco moji vrstevníci třeba měli jako v rodině větší cítění pro ty pro ten motocykl nebo pro motorismus všeobecně. To by jsme byli taková jako nemotoristická rodina, ale mě to nějak jako nevadilo, ale ten motocykl jsem strašně potřeboval. A já už jsem byl tehdy předostlý, jak jsem se na nic moc nevešel. A ta babeta měla jako vysoký řídítka, takže čopra. To bylo jasné, protože jsem musel třeba strašně čopra. Teď, když se sundal přední blatník, tak tam bylo to uzonky kolečko, tak zase přesně to evokovalo to, co jsem potřeboval. Takže se tam proběhly nějaké úplně základní úpravy, úplně své pomocí, vůbec jsem o tom nic nevěděl, takže jako jedna z úprav, kterou jsem neměl dělat, je třeba uříznutí dvoutaktního u dvoutaktu výfuku, jo. Já jsem potřeboval strašně ten sleškat, jo, tady tenhle tvar, takže jsem jako tomu jednokoňovému stroji ubral asi 3/4 koně, ale jako jezdil jsem na to vzdárně a šlapací motorka, takže jako babeta. No a potom si myslím, že jsem vystřídal kde co, až vlastně jsem se teďka díval, jak jsem hledal ty fotky, co jste chtěli kluci, tak jsem vlastně zjistil, že jsem tu Harley měl až jako příliš brzo. Jo, že vlastně ten cíl byl daný a když to přišlo, tak to přišlo. Kolik ti bylo, když byla ta babeta? 15 letech. Vymořil jsem si doklady samozřejmě. Pamatuju si, že jsem dělal autoškolu v zimě, že jsme jezdili v zimě, že to bylo jako úžasný, když jako potřebuješ ty zkoušky udělat. A vlastně jako bojuješ s tím, abys jako nespat jenom, že jdeš rovně, protože to jako zmrzlý. Tak to na mě jako zanechalo zážitek, ale, no, ale z těch malých motorek, tak to byl jako Mustang, ale první 100% byla jako babeta Java, modrá. První Harley byl v kolika? 17 letech. V 17 letech už jsi měl Harley? No, ale pozor, zase to musím jako trošku upravit, jo. To bylo fakt Harry v krabici. Jak zpívá Fanánek, prostě to bylo přesně ono. To znamená, já jsem pro ní vlakem, se na ní podívat, protože vlastně jako autem to bylo nákladný, skutečně. Já jsem jel do Beskyd,
A... Ty jsi mladý, co to bylo za rok? Ty brďo, já se bavím. No to jsme jako někde v polovině 90. let, 97. něco takovýho. Hmm. Tak mladý, až takhle nejsem. Mladý seš, pane. No právě, že jako... Já jsem to strašně chtěl a pomohl mě k tomu vlastně váš kolega a kamarád a pro mě jako jeden z největších guru, který mě vlastně ukázal cestu, a to je Zdeněk Hénik starší, který mě jednoho dne zavolal, protože já jsem tehdy, jako, i když jsem neměl Harley, tak jsem tak mě udělali speciální studentský členství v Harley klubu brněnským, protože jsem s tím klubem jezdil a pomáhal, dělal kroniku a tak. A věděl jsem, že jednou jako to bude. A mě zavolal a říká, prosím tě, přijď se semka podívat, tady přišel strašně zajímavý dopis. Jo. A to byl jako dopis psaný na stroji a člověk přezdívaný Dědek, který ho tímhle zdravím, se asi nedívá na takovéhle věci, tak prostě poslal do Harley Davidson Brno nabídku, že prodává soubor dílů jako na UNRu, na Harley Davidson VLC. Bylo to všechno pěkně popsané a ten Zdeněk vzal ten obrázek, ty motorky, fixku a říkal, hele, tak tohle to tam je, tohle to tam je, tohle to tam je. A najednou tam byla z 80% celá motorka. Ty říká, pojď zavolej, zavoláme mu a nějak to vymyslíme. No a vlastně jel jsem do Trojanovic podívat se, bylo to asi tři krabice, od toho přední kolo, tady rám, pak tam byl myslím takový sud, jo, v tom byly nalazeny nějaké ty další věci. No a za neuvěřitelné peníze tehdy pro jakoby třeba rodiče, jo, ale který mě na to půjčili teda, jo, tak jsem to koupil, ale musel jsem prodat zesilovače, saxofon, no to všechno. A prostě tehdy jsem za tu motorku dal kolem 35 tisíc teda. No a pak prostě nastalo období jako hledání a stavby, protože jsem o tom nevěděl vůbec nic. Jako já jsem neměl technické vzdělání a nebýt kamarádu, tak vlastně by to nikdy vlastně ta motorka ani si myslím, že do dneska nejezdí, protože jsem mezi tím už dvakrát vyměnil, ale v 21 jsem už na Únorovce vyrážel. Ale byla to motorka původně pocházející snad údajně podle historie pro Performu od Nikotína, kytaristy ze 30 tady. Yeah, hele, renesanční člověk, takže spousta různých rolí a hezky jsou vidět z těch fotek, který jsi mi poslal, takže my teď pustíme slideshow, aby bylo vidět co a pak to můžeme jako jedno po druhém rychlosti probrat, protože samozřejmě, co nás jako nejvíc zajímá, o čem se nejvíc chcem povídat, jsou Indiány. Dobře. Ale byla by hrozná škoda pár těch věcí vynechat. Takže Michale, prosím tě, pust to tam. Tak, Ondra v mnoha rolích a já začnu hned tou nejvzdálenější motocyklům a to je námořník. To je moje nejoblíbenější role. No tak to je široký téma, námořník.
asi myslím, že od toho, co člověk dělá, by si měl prostě odpočinout. A pro většinu lidí je motorka koníček, že jo, prostě jako když si odpočnou na motorku. A já jsem se už mnohokrát v životě dostal do situace, že jsem prostě jako nechtěl vidět žádný motorkáře. Nechtěl jsem jako je to jednoduchý, když prostě na štědrý den lidi volají, jestli máš jako nabíječku, nebo by ses nemohl podívat na něco, že jedou na štědrodenní výjížďku, na motorce, jo, a prostě, a nejseš nahoru v garáži a tohle prostě, místo toho, aby ti řekli, hele, pěkný štědrý den, tak už jako přeteče, jo, jakože motorky super, strašně jsem rád, že se tomu věnuju a jako je to asi nejúčastnější práce, co může být a jako říkám každému, když se mě takhle zeptá, jako 12 let český motocyklový novinář by nevyměnil za nic na světě, to byla jako jedna velká party. Ale potřebuji si odpočnout a samozřejmě mě se vždycky jako líbilo a vůbec jsem netušil jako dítě nebo jako jinoch, jako nejsou závistivé člověk, ale jestli jsem někdy někomu něco záviděl, víš, tak jak jdeš po tom přístavu, teď ty lidi sedí na té jachtě a mají jako nalitý to víno a ty jsi jako ta suchozemská krysa v tu chvíli a oni jsou na té jachtě. Protože jsem vůbec nevěděl o tom, že existuje charter, že existuje systém půjčování lodí, prostě bereš to, že to jsou ti milionáři a ty jsi ten jako normální občan a s tím se musíš jako... No a potom najednou mě někdo prostě řekl, že můžeme na loď. Jako si za nějakou částku prostě 15 000 dovolená na lodi. No a zůstalo to tak, že ten rok jsem byl ještě dvakrát. Poslední z toho už byl kurz. Tak jsem se dostal k zajímavým lidem prostě, který jako ukázali ocenit nějakou moji asertivitu vůči jiným lidem. A zajímalo to nakolik, že do dvou let už jsem jezdil jako nájemný kapitán a hodně jsem se tomu věnoval, hodně lidma jsem jezdil, oni potom už prakticky se mě objednávali dopředu, třeba tatínkové s dětskama chtěli dělat prostě pirátský různý věci a pak jsem se dvěma kamarádama se dostal do Holfortu, že jsme měli loď teda v Chorvatsku dlouhodobě, 12 let, skoro 10-metrovou plachetnici, na který jsme trávili hrozně času jako i s rodinou a s kamarádama a prostě úplně ti rozumím. Nic úžasného, jako nic lepšího jako není. Jo. Úplně ti rozumím, měl jsem tam Elánku 40 a mám ten vývoj velmi podobný a i ty důvody velmi podobný. Je to super. No a od toho je teda krůček rychlejším trochu lodím. Co tvoje motorové čluny? To bylo jinak. To bylo, motorové čluny jsou věc, které teda musím říct, jako nejsou moje. Já jsem do toho vplul, dá se říct, jako protože hrozně rád vždycky se k namanu k něčemu, ale vidíš něco, a to je tvůj případ, to mám úplně stejný, vidíš něco, co se takhle dá jako rozvinout a vidíš, že se to jako nerozvíjí, že je vlastně strašná škoda, že záležitost, je to jednoduchý, ale se řekne mistrovství světa motorových člunů, tak se jako člověk představí, že sejde partička lidí, co má motorový čluny a protože dva jsou z Německa, jeden z Chorvatska, tak to je mistrovství světa, to jako tak vůbec není, to se tak jmenuje ta třída, je to všechno pod asociací prostě vodního motorismu. Ale jsou to formule na vodě, jo. A já když jsem to viděl poprvé, protože to jezdí u nás v Jedovnicích, kousek od Brna, prostě na rybníku. Tak jsem říkal, to není možné, jako co tady, jako co se to, jako ty jsem si jako je to tradiční, jako že to jezdí fakt jako už jako od války a tak. A teď jsem zjistil, že vlastně ty kluci, kde pořád jsou jako obrovský nadšenci, ale teď jim chybí jako to promo, to, co kolem toho je, že prostě ty věci nejsou v televizi, že by lidi viděli, to totiž není kde jinde možno vidět v Čechách. Ani na Slovensku aktuálně, prostě jo, něco se jede v Polsku a tak. A teď jsem prostě viděl ty plakáty, a to jsou třeba různý třídy, jo, ale jsem viděl plakát a tam bylo napsané jako Dubaj, Sydney a tak, já říkám, hoši, Jedovnice, Rybník, Olšové, to tam musí být. Takže ne, začali jsme na to makat, jsem u toho asi 3 roky, hrozně jsem rád, že s klukama z Jedovnic prostě spolupracujeme a hrozně bych tomu sportu chtěl pomoct, protože se mi to líbí a hlavně jako do toho jednou sedne, tak asi každý už dneska dost lidí si vyzkoušel jet surf. Jo, jet surf jako super věc, taky český nápad, prostě fandím tomu. A ten jet surf jako i ten nejrychlejší, že třeba kolem 60 v hodině kilometrů. Rychlej člun, když ti jde 90 nebo vodní skútr 120, prostě tak už je to jako fakt jako v hubu. A tyhle ty formule jsou 2 kila, jo. To znamená, že prostě a ležíš jako na vodě. Jo, my se bavíme o tom, že jsi na té vodní hladině a hlavně to zatáčí jako prostě pohneš tím volantem, tou jenom jednu stranu. A ta věc drží jako jenom klinici. Na jednu stranu? Jo, zase podle třídy a tak dále. A pro mě jako svojí postavu a tak samozřejmě jediné řešení, jako jak se k těm závodům dostat, je formule na 500, to znamená 500 nebo 1000, kde se sedí. Jo.
ale zase i tak ty kokpity jsou na malý piloty, takže prostě všechno jako zakázková stavba, ale ty věci, které jsou dostupnější, ale do kterých se prostě nevejdu, tak na všech se leží. Jo. A to byla další věc, která mě fascinovala, že to je prostě horší než, já nevím, jako hrát na nějaký šílený nástroj, prostě, který se ovládá třeba jako marimba, hudební nástroj, že prostě nepochopíš v hlavě, jak to ty lidi dělají. A bylo pár věcí, které jsem dost nechápal, jako byl člun, jako je kombajn, že funguje a šicí stroj, že to udělá šipku dolů nahoru a ty to tam udělá ten uzlík. A ten lehací člun, takzvaný Proprider, to má dvoutaktní motor, ten se startuje, jako všechno je klasika, takže ta hypertechnika se startuje, že se takhle namotá to lanko a na tom startu oni to takhle trhnou, hodí tě do vody a jeď, jo. A teďka, jednou rukou ovládáš volant doleva, druhou rukou ovládáš plyn, jednou nohou natahuješ výfuky při výjezdu, jako jak pozor, jo. Při výjezdu prostě ze zatáčky, aby si změnil krouťák, jako ladíš to. A další nohou ještě trimuješ, jako zanoření té vrtule, tak bylo optimálně, nebo zlubo za to, jo. Takže ten člověk v tom jako šíleným způsobem cvičí, teďka dostává jako rány, protože to je, kdyby se po betonu, takže to tě mlátí prostě. Já si říkám, já se tam nevejdu, a borci, to si tě sklepne samo, klidu, jo. A ještě to celý držíš takhle, jo, teď tu helmou bojuješ s tou, že máš speciální jako záchrannou vestu, jo. A ty teda nic nevidíš, to je jako, to je na tom to nejšilnější, prostě já nechápu, jak to ti piloti, jako, jak se jako, kolik let ti trvá, než se zorientuješ podle nevím čeho. Že když najednou začneš vidět, tak víš, že jedeš špatně. Že prostě nejseš v té skrumáži, takže jdeš proti břehu. Nebo někam pryč. Břehu, no tak to je rychlý. Jako. Teď vlastně, jako ten dřev těch motorů kolem, jo, teď ty vlastně jako zjistíš. Dobře, a jezdíš rychle do kola prostě. Jezdíš rychle do kola, je to vlastně flat track na vodě. Jo? Je to tak, jedem všichni doleva. Kdy se můžu přijet podívat, protože teď mě se jako definitivně nalákal. Tak. Mělo to být v květnu, protože to je samozřejmě tady jenom jednou za rok. Můžu říct potěšující informace a díky za to, vlastně je to pozvánka pro všechny, jestli to chcete vidět live, tak je to první víkend v říjnu. Máme nový termín a na ten budeme všechno směřovat, prostě doufáme. Je nějaký web nebo Facebook, nebo kde se můžou určitě, lidi... Určitě, jedovnice.racing.cz anebo hydrogp.cz. Super. A je něco, je to jako pro diváky atraktivní, nebo je to zábava jenom pro ty jezdce? No tak já si myslím, že pro jezdce je to především jako boj o život, jo, a jako ne to opravdu, jako tam to je jako strašně zvláštní sport, ale pro diváky tak vždycky je tam u toho show všech možných věcí na vodě, jo, to znamená různý variace na téma motorový čluny, plus samozřejmě, když už někdo by od toho chtěl ještě víc, tak se snažíme za prvé umožnit těm lidem, že se svezou, že Slováci mají jednu tu loď dvoumístnou, takže můžeme nabídnout prostě v rámci nějakých před a nebo po tom závodě vždycky to, ale já si myslím, že to je atraktivní, je to prostě pěkný víkend u vody, kdy lidi vidí něco, co prostě nečekají. Jako, hele, máme tu pár vzkazů, tak Michal Honc, opět zdravím do Doupěte na Šalamounce, Michal Vavřík, ahoj všem, Somík nám píše, no. Je to dlouhý, tak doufám, že to tady poté se přečtu. Zdar borcí, tak dneska je pokec, který vám normálně závidím. Kafe, ke kterému bych se rád přidal. Užijte si to, ať to máme i s dotazem na Ondru. Po jakých motorkách se ti z dob testování pro ČNM nejvíc stýská? Jo, tak to je... Jenom Somíku zdravíme. Taky zdravíme. A já doufám, že tě tady taky jako uvidím a přivítám a pokecáme i spolu. Jo. Tak, po čem se ti nejvíc stýská? Co no ti jako zůstalo? Co mě zůstalo? Já to je Somíku, já to řeknu jako pro všechny to je, ale Somík možná to trošku cívil. Já se přiznám, že jsem od té doby nejel na superbajku ani supersportu. Zase, protože se na ty motorky vlastně nevejdu. Jo, jako je mi to totálně diskomfortní motocykl. Kolik měříš? 193. Jo. A je fakt, že díky ČMNO jsem si vyzkoušel všechno. Od skutra prostě a tam bylo právě takový to, jako když už kluci, kolegové nevěděli, jak třeba co napsat o Kawasaki ZX-10 nebo ZX-12R, protože už o tom všechno bylo napsáno, už to jenom líp brzdilo a vyzjelo. Tak ty vole, pojď to vyzkoušet ty, protože to tam napíšeš úplně jako člověka nepolíbenýho tímhletím sportem. A je fakt, že jediný jako sportovní motocykl, na kterém jsem se vešel, tak byly Ducati. Zvláštně postavený motocykl, na to jsem se vždycky jako skládal jako v pohodě. A Guzzi třeba, jako, jo, ale to je jako, ale z té kategorie jako superbike. A prostě jako ten zážitek, když jsem, já nebudu říkat, kolik jsem jel, ale prostě měl jsem strašně tam jel, protože poslední, na co se podíváš, je tachometr a zjistí, že to je špatně. A že jsem s tím jel v noci po dálnici směrem jako na Lípnu jsem z Prahy. A srdce zděsil toho, jak mě připadne, že jako je všechno v pohodě a ono tam bylo prostě, jako ta rafička byla úplně jako moc daleko na tou dvoustovku. Počítačová hra, no.
Jo, a že jsem pochopil, že ten člověk je tam jenom jako doplněk, který udává ty věci, naštěstí ta motorka si to... Ale tohle je fakt, že jsem pak od té doby už na ničem takovým neseděl, už všechno jenom klasika, Chopper Cruiser. A vlastně jsem třeba, no to bych kecal, na Buellu jsem seděl, nevím, těžko říct, tak možná ty velký guzy mě bavily, ty sportovní, no to je prostě zase úplně jako jiný jako typ motocyklu. Co bahno nějaký, tam ti to netáhne? Jo, tak hele, přiznám se, že zvláštně ne. Bahno jsem vyzkoušel díky bratrům Rozehnalům, mistrům republiky mnohonásobným a Evropy v sidecarcrossu. Protože já jsem si kdysi vymyslel takovou věc. Jo, to tam byla taky fotka. Jo, a to prostě na to hrozně rád vzpomínám, protože já jsem si vymyslel takovou věc, jako jak pobavit lidi. Tak nejlíp na svůj účet, že jo. Tak jsem si vymyslel jako sérii na vlastní kůži, dávno předtím. A jsem hrozně rád, že spousta lidí od té doby se inspirovalo. Jo, buď to neviděli, anebo fakt to prostě vyzkoušeli, že jsem četl už na toto téma spoustu různých článků na motorkářích a tak, ale jsem rád, že jsem byl první tady v republice. A já jsem postupně vychytával všechny věci z motocyklového života, jako především profi. A buď to byly ty nejextrémnější sporty, anebo jdeme prodávat na burzu. A o tom jsem prostě dělal článek, jaký jsou lidi na burze, jako, jo, jak se s nima prostě toho, nebo jsem stál v obchodě, prodával jsem motorky, jo, dělali jsme messenger a takové věci. No a jedno z toho bylo samozřejmě sidecarcross, tak jak jinak než s mistrama, tak to je jako hele, nejvíc chlapský sport, opravdu do dneska jsou dva. Sidecarcross 100% a potom plošina, anebo teda se dá říct jako na psychiku ta ledová jako plošina. Jsem taky vyzkoušel, to bylo... Hele, dočtu vzkazy. No. Jeden ten je spíš pro tebe, krásný kluci, máš tu faninku člověče? Péťa Hruzová. Zdravíme paní Hruzovou. Stanislav, a teď zkomolím jméno, Puchalka, má milovaná dcerunka. Vždy říkala, HD to je motocykl, to ostatní jsou věcičky. Jak s tím nebudem teď provokovat, to bylo pro nás, jo? To bylo pro vás, a pak se to No, pak si to řekneme. A Laura Tuma, hey, good morning. Good morning, Laura. Dostali jsme se vlastně k novinařině. Jak to začalo, kde jsi se vzal v novinách a jaký to bylo? Protože tak já jsem tě poznal teda jako novináře a potom jako pořadatele Eurobike Fest. A jakou si myslíš, že vlastně jsem studoval školu? To mě se zajímalo, co bys mě typl. Já bych tě typnul na nějakýho strojaře. Něco kolem voleje a šmíru, takže... Tak tam jsem vydržel přesně rok, když jsem se dozvěděl, že sice nebudeme mít na VUT matematiku, ale že bude užitná matematika, utek jsem. Já jsem pracovní řídící a dohlížející na práce s ionizujícím zářením. Počkej, řekni to ještě jedno. Pracovník, mám na to papír, pracovník řídící a dohlížející na práce s ionizujícím zářením. Co je ionizující záření? No tak ionizující záření je všechno od rentgenu po atomovou elektrárnu. Takže se mě to hrozně bavilo, protože pracuji s něčím, co není vidět. To jako je... Vlastně tak jsem na tu školu šel, říkám. Takže teďko tě věry vůbec nemůžou překvapovat. To je, tak jako jo, akorát přeci jenom tam to nefunguje tak, jak jako to záření, to všechno jako se ztrácí ze čtvercem vzdálenosti, blablabla, to už jsme byli ve škole. Ale já jsem v té době, když jsem se dal do novinařiny, tak jsem dělal tuhle práci a dělal jsem prostě fyzika, ve fyzikálním oddělení na Masarykově onkologickém ústavu v Brně, kde se prostě ozařují rakoviny, takže my jsme měli na starosti tu částem těch strojů a prostě lineární urychlovače byly můj život takovýhle. A motorky byly koníček. A já jsem o nich psal do Čumana, ještě do jiných časopisů, i ohledně veteránů. A takže jako novinář na volný noze? Jako dá se říct, já jsem měl Malý fronty tehdejší a to jsem zase dělal recenze na koncerty, takovýhle věci, bavilo mě to fotit. No a dostal jsem nabídku tehdy od Čomana, že chtějí vlastně rozšířit svoji působnost na Slovensko, vydávat slovenský motocyklový noviny a Maďarsko. Jo, jako to se jmenovalo MMU, Magyar Motorcycle Újság, jo. Prostě jsi Brňák? Narodil jsem se Třebíči, bydlím u Brna. Jo. Takže maďarsky umíš. Tak jako hodně jsem na Slovensku trávím čas, ale pořád ta maďarština, jako ne, tam to jako končí, jo. To je jako narazil na pět. Blbej vtip. Ne, to je to jako vtip, jako že prostě přes maďarštinu prostě se stejně jako přes jiný ugrofinský jazyky prostě to je na dlouho se naučit, to jsem neskoušel. No a dostal jsem nabídku, protože jsem do těch čeho napsal, jestli bych to nechtěl dělat jako na plný úvazek. A teďka já jsem byl tak jako nastavený, taková ta normální výchova, že přece
opustíš jako takové místo ve špitále v Bílým, víš. A bylo to fajn, já jsem hrozně rád tu práci. A teď najednou jako jsem se poprvé dostal do redakce ČMN, kde mě teda připravili uvítání, jak má být, jakože mě zavřeli na záchodě, zariglovali to prostě skříní, sedli si vedle na pohovku, abych to slyšel, a volali šéfredaktorovi, že jsem se na to vybodl, že jsem nepřijel a že to je úplně dobrý nástup do práce a tak. Jako. No ale nicméně jsem si vyslechl nabídku, zjistil jsem, že vlastně člověk se může živit i alternativně, nejen jako tou práci v tom špitále. A pak se to jako rozjelo a už to nešlo zastavit. Není to jako novinaře na kole motorek, nebo novinaře celkově si myslím takováhle, tak to není úplně na rodinu a na takové věci, protože víkendy. Ale jako to neuvěřitelné. A jak to vlastně funguje? Nemám představu. Jseš jako zaměstnaný, bereš nějakou výplatu, nebo tě platí za písmeno, co napíšeš? Jak se domluvíš? Já si myslím, že novináři to všichni stejně, to znamená, aspoň tak, jak to bylo. Někdo někomu vyhovoval být na smlouvu, jo, že si na to uděláš normálně živnost, OSVČ, někdo je zaměstnanec, protože chtěl být zaměstnanec. A máš určitý objem toho, co musíš dodat. Máte prostě schůzku, každý má na starosti nějaké rubriky a do toho ty věci vytváří. Jo. Když jsme dělali týdenník, tak jako tam fakt není čas na nic moc, protože ve středu v poledne schůzka, co bude. Částečně jsme byli třeba jako po internetu připojení nějakým tímhle způsobem, ale spíš jsme seděli v Praze v redakci. Čtvrtek, pátek se řeší věci firemní, rozhovory s lidma zajímavýma, takové věci, které udělá čtvrtek, pátek. Pátek odjezd, sobota navštěvovat motosrazy, závody. Musí stihnout, takže se jako od rána někde motáš na motorce. Já jsem třeba měl za úkol navštívit třeba 3 až 5 razů za víkend. Jo, takže to nebylo o tom, jako, že někam přijedeš, tam jako seš. Ale prostě musel si to stihnout. No, v pondělí si to všechno napsal, protože v úterý se ty motory, se to jakoby tady třeba z toho víkendu, v úterý se to celý skládalo. Před půlnocí jsme to posílali do tiskárny, ve středu si se dospal do 11 a v 12 se byl na schůzi. A takhle to jako jelo furt, kromě Vánoc tam bylo číslo. Co čteš z časáku novin motocyklových? Tak přiznám se, já mám hrozně rád jednu záležitost, která vychází v Anglii, celosvětová. Časopis se jmenuje, anglický kostka házecí. Pomůž mi, teď mi to vypadlo. DICE magazine. Super záležitost, bylo pěkný. Tak to si nechávám posílat, ale samozřejmě musíš furt jako profesionálně sledovat minimálně, co dělá konkurence především tak, o které moc nevíš, jo. Což není v tomhle případě Indiano jako Harley, ale právě záležitosti od Guzy, od Kawasaki, co připravují, takže 100% pro mě nejjednodušší jsou motorkáři. Motorcyclist, časopis americký, určitě sleduju věci, tam jsou zajímavosti, jako hlavně oni jdou v těch věcech jako do hloubky, jo. To je taková jako motorková gynekologie, jakože prostě se dozvíš pro koho, kdo dělá brzdy a takhle, jakým způsobem to valí. To se mi líbí, z českých časáků 100% Motohaus, motocykl, mám hrozně rád. Hele, mně to vlastně chodí všechno, ten motorbike, tím, že ty články tam jsou a tak, tak to přijdeš, dostaneš to automaticky a prostě měl bys si projít co a jak. A ještě navíc máme stíháš to? Dobu, strašně málo. No, jako je to, tam, kdybych si měl číst knížku, tak si čtu tyhle ty věci, jo, ale je fakt, že prostě jsou dny, kdy tohle těch informací je hrozně moc, já jsem z toho až jako nestíhám to. Dobrý, dám ti teďko 5 minut na flat track, na srazy a na stavby, protože pak už jdem na Indiana. Na flat track, samozřejmě Jirka, Zárlej Plzeň, to byl Jirka první Kolář. Člověk, Jirka Kolář samozřejmě, tak to byl první člověk, který tady prostě řekl slovo flat track a nejen řekl, ale udělal. A zase to samý, prostě, když jsem to viděl a viděl jsem ty lidi a začneš se tam s nima bavit na akci tehdy prostě Leslaným, tak zjistíš, že oni jsou ochotní, že jsou nadšení, že vlastně my máme to, co jim chybí, že máme areály. A oni mají ty lidi a ty motorky a jsou ochotní přejet z Holandska, z Německa prostě zajezdit. No tak slovo dalo slovo, udělalo se pár akcí a tady se začala prostě, mně se to líbilo proto jednoduše, já jsem říkal tak, motokrosaři, když ti představíš, že jsi motokros, přestaneš trénovat, tak už se to nemůže bavit, protože najednou zjistíš, že už nejseš pátý, jsi 15, nedáváš to fyzicky, jo, motokros je podle mě extrémně náročná věc a musíš prostě pro to něco dělat. Plochodráha, to se naučí, samozřejmě je to především o hlavě, o tom stylu, všechno, ale to zase stojí prachy na těch motorech. Jo, že ty kluci prostě ty motory nechávají po každém závodním víkendu dělat a tak, takže taky prostě z toho odejdeš, jo. A tohle to spojovalo všechno, že si pořídíš jednu motorku, když to nebudeš úplně drát na první místo, tak prostě tam vyměníš jednou za sezonu olej.
a svezou se všichni tihleti lidi prostě na tom flatreku a ještě navíc jezdí na oválu, že to vidí lidi, že se tam trošku takový ty souboje osobní. Moc se mi to líbilo, Amerika, hlavně to barevný sport, jako strašně, strašně pěkný motorky, pěkný kombinézy k tomu všechno. Takhle to vzniklo, no tak se zdobila parta lidí, kteří prostě se nakumulovali, ty to pak jako dělali x let, že pak už těch lidí moc jako nepřibylo, než to převzal teďka Autoklub před pár lety, kdy teda už je to víc jako o tom sportu, než o té komunitě, což jsem rád, že jsem to zažil na začátku a to samý. Takže jezdí se teďko, jo? Jo, jezdí se mistrovství, normálně oficiální mistrovství České republiky a plus pohár, ale my jsme to dělali sami, vyráběli jsme si vlastní poháry, měli jsme centra, dělali jsme flatrackové školy, kdy Holanděni nás přišli učit jezdit na tom. Tak to bylo jako super, to bylo ve Svitavách, prostě nezapomenutelné zážitky. Motorky všichni si postavili sami nějak podle obrázku, jo, že prostě jsme ani nevěděli, jak to má fungovat, podvozek. No a asi nejlepší na Eurobike Festu, nebo na tom Mušově, kde se pořádá Eurobike Fest, tak tehdy nebylo to, co tam je teďka, takže jsme si postavili dráhu. Kilometr 200 metrů, byla nejdelší flatrackova dráha. Teď je tam bazén nějaký, no. Teď je tam přesně parkoviště a tak dále. No a ten Ford byl v tom, že prostě mě volal ten Holanďan, ten Jan Wilhelm Jansen a říká, Ondro, jak byste na tom s tou dráhou? Já říkal, no my tady máme vyhrabaný, jako prostě vygraderovaný jako na polu a jinak nic. Tady nejsou žádný tribuny, nic, prostě my to chystáme na to léto. Jo, byl podzim. Víš, ale nám odpadl prostě jeden závod jako evropského poháru. Nemáme rozhodný výsledky, my potřebujeme vás odjet. A to mě zavolal třeba v pondělí. A po víkendu jako to, a ty tam všichni kamoši všichni, to jsem potřeboval na pomoc jako vlajkaře a tohle, že jsi úplně blbej, to prostě jako tady na polu, co tady budou dělat, ty ten kemp zavřený, protože už bylo po sezóně, jo, tam ten rybník prostě, a ty to začalo jako jezdit, ty kamiony a ty dodávky prostě, VAV, Harley Davidson, prostě toto, a teď jako, to bude plus, no odjeli jsme, vlastně jsme postavili jsme tam stupně vítězů a zanitku a Já jsem nejhezčí flatrack viděl před dvěma lety v Milwaukee na amerických 115, kdy oni postavili vlastně dráhu u jezera, u rybníka a byla písková a jezdili tam samozřejmě nové motorky, ale pak vytáhli ty starý a musím říct, že to, oni se k tomu oblíkli kluci, a to byl jako zážitek. A je evidentní, že to je jeden z těch sportů, který musíš jako zažít. Jo? Že dokud o tom budeš poslouchat, nebo i když uvidíš nějaký video, obrázky, tak si řekneš, jo, dobrý, ale jak to jednou zažiješ, tak máš chuť se k tomu vracet, jo? Jako u spousty věcí. Podle mě s těma člunama je to velmi podobné, že to jsou jako věci, které musíš zažít, musí to na tebe trochu dejchnout. Zrovna teda flat track a si myslím, že by bylo krásný, tyme, kdyby jako se odjelo právě na starých, tyme, právě v dobových, tyme, něco jako nějaká soutěž mezi Harleym a Indianem, tyme, protože to bychom se fakt jako asi pobavili. Jo, ale ten reál, že ono to vlastně jezdí. Tam je třída, kterou jsme vymysleli prostě tehdy ještě s Matějem Třešňákem a to, aby se každý svezl, tak se udělala třída do roku 60, myslím, jsme to měli posazený. To znamená, kup si Javu, dneska už to je problém, že jo? Dneska už je to jako velký veterán, ale kup si tady prostě za 2000 za flašku Javu, za všecko z toho zházej prostě, tyhle ty gumy jsou povolený, nic neupravuj a pojď prostě, aby tam bylo jo, třída pro každého vstupní. A tom, prostě byla tam zajímavá sestava věcí, ale je to daný tím, co je v tom daném národě, že jo? V Americe je to normálně jedna hale. Je to pravda, protože pak udělali další závody v hale hokejový, A pustili tam v podstatě každýho, takže to, tam jezdili frajeři na elektrách a lámali si ty kufry. Já jsem to právě viděl, ale jsem to nepochopil, jako jestli je takový nadšení. No, prostě je typ lidí, kteří si tu držku potřebují rozbíjet, že jo. Tak. Dobře, tak flat track, srazy, stavby mě zajímají. Stavby, ale to vzniklo všechno u toho ČMN, kdy jsme dělali tehdy, že to byly noviny, my jsme dělali spoustu věcí, za spoustu věcí jsme byli jako ta redakce a byli jsme tady jako jednička, to mě bavilo, že prostě jsme to dokázali vytáhnout, ta parta, dá se říct, jako pankáčů, jsme to dokázali někam dostat a nebylo cílem být něco, ale být cílem dělat zajímavé věci. A redakce ČMN pořádala mistrovství světa tehdy nebo Evropy, pořádala vlastně Street Fighterů a kaskadéru. A u toho jsme udělali, že to tady vůbec nebylo, jako letní výstavu a soutěž jako přestavbářů. Pak se to prostě ujalo a udělali jsme nultý ročník, to byla jako velká parta, prostě
tam seděli kluci z Easy Rideru, Roman Bůž, Hells Angels a takhle, prostě kdo chtěl do toho nějakým způsobem jako mluvit, tak jsme si sedli, že by bylo dobrý prostě v rámci veletrhu udělat samostatný oddíl na ty věci kolem Harley Davidson, custom, prostě americký motorky a tak. No a takhle vznikla Bohemian Custom Bike a ta vlastně bez přetržky trvá 15 let. A teďka prostě, že bylo velká tendence a tlak jako na mě a na všechny, si myslím, stranu a dává to logiku propojit to s velkým veletrhem, protože už nejsou dva veletrhy, že letos nebyly, už byl jenom jeden veletrh, tak se spojit prostě s veletrhem Autosalon, takže nový projekt, nový barvy, prostě čeká Custom Grand Prix a samozřejmě podle Lučko mistrovství světa, což to dodá to správný, to správnou jako sílu. No a jako to mě baví, no, protože... Jsi spokojený letos? Tak jako, když to tak vezmu, tak já jsem si dával cíl, když budeme mít 70 motorek, že nová akce taky v Brně, jo, přesně, protože spousta lidí se na to dívá tímhle způsobem, do Brna já nejedu. Tu my jezdíme jako, rádi. Proč ne? Jako nejedeš? No, protože prostě jako malý jedeš do Prahy, no to je něco jiného, to je mám klientelu Brno, to je houby. Hele, já jsem z toho strach, přiznám se, dlouho jsem to tam nechtěl dělat, roky, jenom kvůli tomu, že mi lidi říkali, že nepřijedou, protože teď je to o kafáčích, prostě ta hlavní komunita kolem Café Riseru a Scrambleru je v Praze a podobně. A měli jsme tam prostě motorek soutěží, prostě sedm zemí se tam účastnilo, takže já jsem byl spokojený. Super. Na to, že to byl prvotní ten, tak jsem tomu slibil. Nová etapa, protože jo, co si budeme povídat, díky tomu přežil motocykl o 10 let díl, než možná i měl, že jo? Protože celý motocykl po té, co se začaly uskutečňovat dvě výstavy a vlastně BVV převzalo Motosalon, se všema značkama, tak motocykl jako takový přežíval právě kvůli tomu, že to bylo namotaný na tu custom scénu. Jako ten custom byl nosnej a všechno ostatní kolem bylo jako... Jo, jako je to tak a jako dost lidí mi za to nemělo rád. Jako především na tohle, že díky tomu, že děláme tu akci prostě v těch Olešovicích, tak vlastně se tady to brzdí. Jo, teď se to nějakým způsobem vyřešilo, uvidíme, co bude. Ještě není vyhraný. Já to říkám každému, jako prostě, když má někdo produkt, má název, má logo, má všechno a tendenci to dělat, tak já si myslím, že ještě teďka to má ABF-ko, teďka to mají Letňany, takže když Letňany řeknou, hele, my jim to výstaviště nepůjčíme, tak jsme na začátku všichni. To uvidíme, to se nechlo překvapit, to si myslím, že i ta doba dnešní s tím zahrýt. Hele, na druhou stranu, víš co, ale musím říct, že jedna z nejhezčích výstav a soutěží customů, kterou my jsme spolu udělali, protože taky pár jsme jich dělali, byla na 115 a to byl jeden z těch jako věcí, které si můžeme dát na vojku a to musím říct, že se povedlo. Sice my jsme se dlouho hádali, když jsem si vymyslel, že jediným kritériem bude harleyský motor, jinak že mi jedno, co tam vlastně bude a žádný kategorie, ale nakonec to dobře dopadlo. Ne, tak já si myslím, že jako on se pak ukázalo, že ten záměr byl správný, protože na to se taky spousta lidí ptá, proč jste tam, ne? Já říkám, dívejte se, když chcete udělat galerii, tak postavit prostě vázu, na kterou se mají lidi podívat, protože je strašně všemožně 3D, tak lidi musíte udělat prostor. To znamená, že to, že se to omezilo prostě na těch, to bylo daný grafikou, 48 míst, víc jich tam prostě není, a vyberte těch 48 nejlepších z Evropy, nebo zase ze světa jsme tam měli účast, ale za mě to byla nejlepší výstava, co jsme mohli, ale taky je to díky tomu, že vy jako pořadatel jste byli prostě košatí v tom, že jste to chtěli nejlepší. Jo? Většinou vlastně člověk vždycky bojuje s tím, kolik to stojí. Taky jako dostalo na něco. Tak to byla příležitost zase, ale to udělat jednou a pořádně. A já jsem rád, že my jsme měli tu možnost, že jsme dali poměrně hodně prostoru té domácí scéně. Že? Protože jo, jsme na ní pyšní, a že se tam jako rozhodně v té minimálně evropské konkurenci nestratila. Že to jako to byli, jsem taky rád. Takže to bylo super. Dobře, tak jo, Michale, pusť nám prosím tě to poslední video a přejdeme na Indiány.
choice in American motorcycles is here. Introducing the all-new Indian Chief. Starting at $18,999. Tak, my jsme viděli dvě indiánské videa. Na začátku, my jsme si začali povídat, tak jsme si pouštěli video z Budějovy, z vaší krásné akce. A teďko jsem pustil video, jednu z prvních vlastně indiánských reklam novodobí historie, kde jste si trošku rejpli do nás. A samozřejmě to beru v dobrým, ale taky se na to zeptám, protože není úplně jasná ta strategie, ale to nevadí. Nicméně pojďme začít úplně od začátku. Úplně od začátku 1901. 1901, no tak já si myslím, že koho to zajímá, jak si jako ty detaily, kdo kde, jak kde stál, prostě o to tady nejsme. Samozřejmě v Indian jako George Handy a chlapíci, kteří stáli u toho zhrubu, a pak se to různě měnilo, vždycky někdo přicházel, odcházel z těch konstruktérů, tak oni dělali jako to, co právě spousta lidí, jako to jsem se snažil jako dost historicky se jako zmapovat, abych to měl jasno. Tak to, proč se Indián jmenuje Indián, proč jako červený, jo, jako tam je strašně otazník. To bych se nezeptal. Do dneska nevím. Já ti jako můžu říct, proč je červená java. Protože Indián, to jsem jako zjistil. Aha. Od těch pamětníků, ale v té době oni vyráběli takzvané motocyklové vodiče. To se týkalo Harley a to se týkalo i spousty jiných firm. To znamená, byl hrozně oblíbený závod jako na oválu bicyklový. A když před tím bicyklem, a to se jezdilo u nás podle mě snad možná i někteří mistrovství do dneska, jo, jako já si myslím, že to je normální disciplína, akorát ani olympijská. A u nás jezdilo mistrovství světa velký. Motové hala na to. Prosím? Motové na to hala. Jasně, jo, velodrom prostě klopený, kdy teda na té motorce se víc jako, že já jsem tu motorku i vlastnil, tady tu, takže jsem se na ní jednou svést na tom velodromu, na tom se víc stojí, než sedí, protože on byl jako roztažený prostě, takže aby dělal co největší vzduchový polštář za sebou. A motorka jede, za něj jede cyklista, na konci ta motorka má prostě takový váleček a když do ní teda cyklista najde tím kolem, aby se nepotkali, mají na to takový vtipný helmy s takovýma ušákama dozadu, aby slyšel se na to, kdy ten cyklista řve. To znamená, že když chce, jako aby spurtoval, tak jako přidáš plyn a zrychlujete. Ty motorky jako s tím cyklistou dosahují obrovské rychlosti, jako při 80 hodině, protože on opravdu nebojuje s tím odporem vzduchu, jo. Takže je to prostě časovkový kolo s obrovským prostě tím velkým tím. A to se jako jezdilo. A oni na to vyráběli, oni potřebovali kroutákový motory, a protože neměli koně z malého motoru, tak třeba Anzány, prostě motor, když Anzány jako motory z té doby, byly 2,5 litry, 2,8 a takovýhle dvouválce dové, dokonce náhradu kámeny, takový motocykl stojí, to doporučuji vidět. No a prostě chlapci tam vyráběli tyhle ty motorky a pak teda vymysleli, že by bylo dobrý vlastně, že jim to jako celkem jde. A že ty motorky byly červený, tak jsem říkal Indiáni, protože byly jako rudý. Jo. Takže v obráceně. No tak takhle ta verze se mi jako líbí nejvíc. No, že takhle, no a oni potom prostě udělali ty první motorky, které šly jako do výroby civilní. A ty už zůstaly červený a už se to prostě ta barva s tou značkou nesla, dlouho se s ní nesla, i samozřejmě potom ty kombinace byly stejně jako Harley. A když vezmu jako historii, nemáme tady na to, ono je to hrozně košatý. Jo. Já jako jenom říkám každému, je tam zajímavý model, teďka střelím od pasu ten rok, úplně ho nemám v hlavě. Řekněme 1912, kdy vznikl Handy speciál. A když se podívám na Evropu, co nabízela v té době, Harley samozřejmě v tom byl jako velice podobný. Ta Amerika šla strašně rychle nahoru, ten průmysl tam a tyhle ty věci. Ale prostě my jsme tady měli Laurina Clement, jako rozšlapáváme řemenáča, budeme rádi, když někam dojedeme, bych to tak jako řekl, velký jako obrovský úspěchy prvních takových strojů. A teďka prostě vznikl motocykl toho Indiánu, který byl odpružený vpředu a vzadu. Měl litrový dvouválec, převodovku tříkolatovou, elektrické osvětlení, kdy všichni ostatní měli jako karbitky. Měl řetěz, neměl už jako řemen prostě. A ve finále měl elektrický startér. To znamená prostě oni byli jako strašně dopředu a jako já nerad jako říkám, jako je to prostě lidi, kteří jsou indianisti, strašně rádi slyší, v čem je Indián lepší než ostatní. Nebo negárli, můžeme klidně říct. A zase obráceně, to poslouchám prostě jako a takhle. A vy jste 50 let nebyli a tak jako, toto já nemůžu. Jo.
Ale každopádně mi se jako líbí právě to, že tam byla taková ta válka, oni si jako nějaký úplně, že by si házeli klacky pod nohy jako ve velkým, že by někdo jako vypaloval fabriku, jiné nebylo, jo, byli to konkurenti. A teď prostě častý dotazy. Kdo koho kopíroval? Říkám, kdo by kopíroval? Přece motorka má mít rám, nádrž, dvě kola, motor prostě. A jestliže v Americe se jezdilo na vetvinek, tak každý ho řešil podle sebe, jo. A prostě postupně došli k tomu, že balonová guma je dobrá na to, jakože v tomhle tom se mi spíš líbilo to, co bylo taky to chlapský, že si to rozdávali na těch závodních dráhách. Já to bylo super. No. Jo? Že opravdu prostě teďka je lepší Indián, protože teďka vyhrál, zase potom Harley. Jo? Já jenom k té historii a Evropa versus Harley Indián, je hrozně zajímavý se jí podívat i k nám do technického muzea. Protože tam, když projdeš ty motorky, tak zjistíš, že jenom v Čechách bylo 5 motocyklových značek v době, kdy Indián s Harleym teprve začínali. A měli jsme vlastně jako náskok. Nicméně pouhých 10 let potom už byl ten Harley jeden z největších výrobců na světě. Že jo? Takže ty kluci do toho prostě šlápli úplně jiným způsobem. A určitě to nebylo jenom proto, že by byli, já nevím co, chytřejší. Ta technika v tom musela hrát roli, přinesli něco, co bylo asi jednodušší. A jakmile to bylo jednodušší nepoužívání, jak se to logicky líp prodávalo. A z té spousty značek, ono to bylo Rakousko-Uhersko, tak jich přežilo pak jenom pár. Naopak, jak to bylo s Indiánem tady v Čechách? Vyráběl se tu licenci, něco tady takového? No, Indián jako v Čechách, to je právě to souvisí, dá se říct, s tou javou a vůbec jako Indián strašným způsobem zasáhl do historie motocyklový tady v Čechách. Jo. Mařík. Jo. Inženýr František Mařík, rok 1920, ho předtím už přivezl motorky nějaký Indián prostě ze státu, on byli strašní dobrodruzi, jako podle mě, to prostě bylo neuvěřitelné. A on prostě dokázal, on fungoval řekněme do roku 34, 35, prostě tak nějak. A za tuhle tu dobu on udělal z České republiky, nebo vůbec jako z Česka a Slovenska, tak udělal něco jako, oni tomu v Americe říkali indiánská rezervace ve středu Evropy, jo. Protože my jsme byli hned po Spojených státech amerických největší odběratel značky Indián. A mně připadne strašně vtipný to, že tady byly ty značky český, byla tady jiná konkurence. Ty motorky byly výrazně levnější než Indián nebo než Harley. Ale že on dokázal udělat takovou reklamu a prostě ty motorky jezdily od finanční stráže, přes policii, přes armádu, prostě všude, že ty lidi prostě opravdu si ty Indiány kupovali. Jako myslím, že za prvních 8 nebo 9 let své činnosti tady Mařík prodal kolem 6000 Indiánů. Jako, a teď samozřejmě pošťáci, potom ti zmrzlináři, jako všechno. Ale tam je zajímavý ty důležitý místa, jakože první motorky na Pražském hradě, Masaryk, Indián, jo. Závody, první zlatá přilba vyhrál Indián, prostě, Deněk Pol. Vůbec, kde se objevil závodní Indián jako speciál, co u nich taky pár dovezl, ty už byly dražší, vyrobilo si jich třeba pár kusů na rok, tak tady prostě dávali všem jako lidověřčo na prdel. Takže tady co se pak stalo? Co se stalo, proč je tam ta pauza? Je tam jako těch věcí tam bylo víc, ta pauza prostě vznikla proto, všeobecně zažitá je záležitost, že dostali, že like řekne, nedostali zakázku jako Harley od armády. Člověk, který toho ví víc, řekne, nedostali tak velkou zakázku od armády, ale vlastně to ještě všechno jinak. Oni dostali velké zakázky od armády, ty všechny udělali, splnili, proto dneska hromada Indiánů určitých modelů, které tady jsou tak, jak ty unrovky, tak jsou prostě váleční. Je vtipný, že zrovna třeba v Praze asi nebude samostatný, jako je krásný, že sem ty motorky přijeli po ose, ale ne jako osvoboditele, ale přijel na tom Wehrmacht, který je zabavil ve Francii, takže na Indiánech prostě dorazili jako to tady zabrat. A ty fotky jsou z toho, to je celkem zajímavý. Ale investice. Oni potřebovali prostě, jako všichni na to byli špatně po té válce, jo, to se bavíme rok 51 a 53. A oni potřebovali získat do té firmy peníze, to znamená prostě dostali nějakou možnost investovat a o ty peníze přišli, jako úplně mimo motocyklový trh. Dále tam byl vývoj spousty různých záležitostí, které měly se napasovat na ten aktuální trh, jo, to znamená, to byl právě Indian ČZ, jo, prostě to byly motorky, které tak jak Harley měl prostě zase německou dekávu, pokud se nepletu, tak to byla odpověď na to, potřebovali malou motorku, neměli vyrobenou, neměli vyvinutou, takže šli do téhle spolupráce.
A oni vymýšleli jako nádhernou věc, jo. Tam kde byly peníze, tak prostě by vznikl jako nadmotocykl, který asi by byl dneska jako ta nejdražší věc a on taky drahý je, ono pár kusů vzniklo. Tomu se říká pracovně Vindian, protože tomu nikdy nikdo to nedostal oficiální název. A protože Indian jako už neměl větší motor než svůj 1340 s podovou, kdy Harley už jako měl penhead, jo, a měl knucklehead předtím, a oni potřebovali do velkého objemu s vrchovou hlavou, tak montovali do těch Indianů motory Vincent ARD, což byly nejsilnější, nejvýkonnější, nejrychlejší motory světa té doby. Widowmaker, prostě buď na to člověk jako většina lidí se na tom zabila. Jo. Takže tahle věc, kdyby vznikla, tak jako vznikne nad motorka, no ale pak to prostě nezvládli, zkrachovali, ta značka se přeprodávala, každý vymyslel něco, na co měl peníze. Kdo měl víc peněz v 90. letech, vymyslel si vlastní motocykly, kdo měl méně, tak třeba použil, udělal Indiana s motorem Senfielda prostě, nebo nějaký takovýhle, když pokusy byly Indiany s motorama z Javy Pioníra. Jo, to třeba je záležitost, která se historicky dohledá prostě a tak dále. No a prostě ten hlavní tah byl až po roce 97, jo, kde firma Indian Gilroy a potom Stelican Limited prostě vyráběly opravdu sériové motorky. To je taková ta záležitost, o které spousta lidí, především Harleyáku, řekne, hele, on si napsal na Harley nápis Indian. Tak většinou tak není. Je to prostě opravdu Indian, akorát Indian neměl vlastní vývoj na motory. Už by tohle to nezvládli, prostě poslali by to na trh strašně později, takže první Indiany z téhle doby měli motory SNS, což jsou vlastně Evolutiony. Akorát nejvyšší objem, prostě jsou jako jinak vymyšlený, ale je to licenční motor od Harley. No 2011 značku koupil pro Polaris Industries, jakože řekli, na americkém trhu je místo pro víc než jednu značku motocyklovou, nebo v té době dvě velký. A 2013 představení prvního motoru a od té doby už to tak celkem raketově jako rostlo. Hmm. Já si pamatuju některé ty pokusy předtím a na tom bylo vidět, že to srdce tam nestačí, že to srdce tam nestačí, že je potřeba mít za sebou opravdu tu jako silnou velkou fabriku, což se v případě Polarisu jednoznačně stalo. Obětoval tomu Viktorku, tak to chápu já. Nestíhali, že... ne, vlastně potřebovali tam s tou Viktorkou, mě to třeba jako mrzí, jako lidi, kteří znají motorky, tak kdo se svezl na Viktory, já jsem jako Viktory měl a měl jsem hrozně rád. I když spousta lidí právě těch pravověrných Harleyáků, protože tady žádný viktorkářský klub nebyl, takže každý to na mě jako pral, jako co to mám za bastla, nesmysl. Ale ta motorka byla celkem jako, to jako na dluh Harley prostě jako byla vychytaná, protože oni nemohli udělat horší motorku, než byl v té době Harley. Oni potřebovali udělat stejnou nebo lepší a potom to bylo líbí, nelíbí. Jako Viktory fakt jako jela jako výborně a ty motorky jsou super. Fakt se mi nelíbila teda, popravdě. Nelíbí. Říkám, jo, jako já netvrdím, ale jako můžu říct, že prostě pro mě svezení a na dlouhý štreky, hlavně mě na tom vždycky, jak si to dělám hodně, víš, tak bez udržbovosti. A čím dál víc, jako veterány, všechno krásný, ale vždycky ta představa, jako kolik potřebuješ času na přípravu stroje, abys dojel do Českých Budějovic, už vlastně se na to dívám jinak, jo. Hele, jako u Indianu to mám v pořádku a zároveň tam strašně funguje ta značka, protože to třeba u mě dělá ten respekt a protože já jsem se k motorkám dostal přes Indiana jako malej kluk, že jsem obdivoval sousedovic Indiana a to byla pro mě první motorka, kterou jsem s Pérákem jako znal, který ho měl táta, tak pak jako nerozumím, vlastně rozumím takovému tomu postrkování lidí, kteří na tom jezdí. Dobře, to k tomu asi patří. Přijde mi, že někdy to je jako zbytečně moc, ale asi to nebude jenom u nás, i když u nás to umíme všechno jako vyhrotit. A dohadovat se o tom, jestli je tohle lepší nebo tohle horší a tohle hezčí. Podle mě je to taky líbí, nelíbí a mám tý značce vztah, nemáme. Ale proto já jsem třeba nepochopil, proč Indian začal zrovna reklamou, kterou já jsem tam pustil, kdy se jako hned od začátku, a tím to udělal, a možná tím nachytal teda ty první zákazníky, jako strašně začal vymezovat. Protože pro mě Indian Harley ve skutečnosti není konkurence. Jo, tam si to fakt jako vybereš, to je ta samá kategorie, to je úplně jako to samý a vybíráš si to podle nějakého jako motivu a jestli ten motiv má být někdo od Harley mě nasral, jak si koupím Indiana, tak to je podle mě málo a nestačí to. Jo. Jako, a opačně,
začnete to mít stejně, někdo jinde, já nevím, já sra, si koupím Harley. To je jenom otázka odžitejch roků a dostatečně velký báze zákazníků. Ale já si totiž pamatuju, jak když vyběh s podobnou reklamou tady vyběhla Viktorka, to ještě si s nima dávno neměl nic společného. A ta reklama byla: chcete pravou americkou motorku nebo americký kolo, a na tom bylo vyfocený kolo se značkou Harley Davidson, tak jsem těm klukům volal a říkám, hele kluci, tyme, jezdí tady na tom 5,5 lidí. Neměli my bychom se spíš spolu jako normálně bavit, než se takhle jako navzájem vymezovat, ta konkurence je úplně někde jinde. Tak mě poslali do prdele, dobře, s tím jsem uměl žít, a možná to moje nelíbí, pak bylo tím taky trochu způsobený, jo. Ale takhle já to popravdě mám, že si myslím, že zrovna tyhle ty značky nejsou jako ta pravá konkurence. Konkurence je ten bavorák, konkurence je to, mezi čím se lidi fakticky rozhodujou. Podle mě nás mají furt jako v jednom pytli, protože je to tak podobný. Teď jste teda podobný až trochu moc na můj vkus, jo, ta nová střídka a růda vaše, tím to jako... Ale zase, jo. Ne, oni prostě vidí, co jako ten trh chce, já tak tomu to rozumím. Prostě udělají. Já tomu rozumím. Jo, a proto ani nemůžu teď nic říkat, když Harley udělal to GSO, že jo. Ale udělal GSO a příště rok budeme v té, no. Takže jo, jako, ale furt si to jako zachovává nějakou jako svojí, teďko ty poslední věci se opravdu jako na vzdálenost 50 metrů nelišejí, tím, jo? Hele, to je jako ta zaměnitelnost pro lajka, jako, hele, ale já si myslím, že to máme celý život, že prostě projede jakýkoliv cruiser, kdy prostě beru to tak, že Harley byl etalon, vždycky. Všechny značky, ať už Harley uvolňoval nebo neuvolňoval nějaký jako copyrighty, tak prostě Honda Shadow, jo, to byla úplně prostě kopie. Vezmu Suzuki Savage, sice jednoválec, ale tvary prostě Harley, hřemen, všechny tyhle věci přicházely od Harley. A když to prostě projede, tak normální člověk, který na motorce nejezdí, řekne Harleyka. Jo, říkal to od 90. let do roku 2010, jo, to znamená, aktuálně prostě Indian bude Harley a roku tam nemluvíš tu velkou hlavu. A já ti řeknu jako moje zkušenosti třeba Slovensko. I motorkáři řeknou, vůbec nevíme, co jinde, a vůbec nevíme, že má nějakou historii, jako prostě jiný Harley. Takže je to člověk o člověku. No, podle mě Čechy mají specifikum právě, protože tu má Indian tu obrovskou historii. Nakonec starý klub, že jo. Musíš, aby si se mohl stát členem, tak musíš vlastnit motocykl Harley Davidson Buell. Nebo Indian od samého začátku, takže to věřím. Jak to je vlastně jako značka, jak je to organizovaný? Když jsme se bavili s Martinem Řmanským, jak jsme ukazovali ty regiony, jak my to máme, jak to je u Indiana? No tak u Indiana je tam několik variant. Buď v té zemi, když je to velká země, jako je třeba Německo, tak buď v té zemi prostě má Polaris, potažmo, no, samozřejmě jde jako v ruku v ruce. Indian je samostatný, Indian aktuálně má už fakt samostatný fabriky, samostatný kanceláře prostě, ale pořád je to součástí velkého motorového korporátu. A to je dobře, na vývoj a na všechny tyhle věci, prostě si myslím, že to strašně pomohlo a strašně urychlilo ten start té značky. Takže třeba v Německu je to tak, že je kancelář, tak jak to má Harley, a ta řeší problém jednotlivých dealerů prostě a tak dále, a přes tu kancelář a přes mezisklad jdou ty věci, díly a takovéhle záležitosti. A pak na určitý regiony země kouly, to znamená tam, kde prostě jsou ty trhy podstatně jako menší nebo něco, tak je vždycky společnost, se kterou má Polaris nebo Indian kontrakt, a ta řeší země v daném regionu, což je jako náš případ. Takže tady je společnost Meteor Motor Tech, která má divizi Meteor Motor Tech Česká republika, Slovensko, Maďarsko, Srbsko, Ukrajinu. A do těchto zemí nebo v těchto zemích se stará o prodej Meteor, jak Indian, tak samozřejmě offroadové záležitosti Polaris. Ale díleři jsou samostatní úplně a prakticky my pro ně řešíme, prostě dá se říct, veškerou komunikaci s fabrikou, s vývojem, demo motocykly, takovéhle věci. Takže je to podobný, jenom je to otázka, jako jak se to, jak to řeší obchodně a papírově.
Jo? No je to jako logický mezistupeň, který Harley měl taky, takzvaný distributoři. My jsme ještě svého času tady na Šalamounce byli distributorem, vlastně jsme stavili tu dealerskou síť a tak dále. V momentě, kdy je ten trh dostatečně velký a zajímavý, tak tam company staví svoji kancelář. Harley dneska už nemá distributory, už je to tak, že to... Jenom jak jste, to mě zajímá, jak moc už jste globální? Třeba jste ve všech zemích Evropy, jste v Asii, kde všude jste? Ale takhle, to 100% ten Indián od začátku toho, co začal dělat a začal představovat ty modely, tak prvně vyzkoušel, jestli se to teda chytne. V úvozovkách bych řekl, prostě bylo potřeba, aby na tom začali jezdit lidi a aby prostě se vidělo, jestli se to kazí, nekazí, prostě jak je to produkt, jo. Ale už jako si myslím, že třeba v roce 2015-16 už prostě natvrdo řekl, že chce být to, co byl vždycky, globální značka. Jinými slovy, tu obchodní politiku přirovnával spíš prostě k Hondě a ke Kawasaki, než jako by k Harley, v tom smyslu, že chce pro konkrétní regiony, pro konkrétní jezdce udělat motorky tak na ten daný region. Jo? Což je příklad třeba toho FTR, který je univerzální, ale tam padaly takový hesla, ale jako celkem zajímavý. Já si myslím, že to je prostě pro obchod velice důležitý, pokud to chtějí dělat. Asi nečekám od Indianu skutry, tak jak nečekám od Harley. Jo, jako že bychom tady konkurovali na Novespě. Jo, ale to, že prostě bude větší nabídka motorek, na kterých se bude dobře jezdit jako v Alpách, jo, nebo v Pyrenejích prostě lítat nějaký motardy, to bych čekal, že nebudou učit jezdit Evropany na amerických motorkách, jako kdo chce samozřejmě vlajkovou loď, ať ji má, to je jeho volba, ale že nabídnou světu postupně hromadu různých modelů s různou motorizací. Ježiš, to si poslechnete. Co? My už to posloucháme. To už není Indián, to jsem ještě neslyšel. Ale jako je to je jako pořád, ale on ten nový Indián vlastně nebyl ten starý Indián, jo, a ten mezi ten už vůbec nebyl Indián. A je to... Hele, řekni mi jednu věc, Tyme. Jsi v tom celý život, Tyme, podobně jako já. Vysvětli mi, Tyme, v čem je ta touha po tom starým, co kdyby ty lidi ve finále dostali, Tyme, tak to jako ochutnají a zase to uloží do garáže, Tyme. V čem spočívá, je to tím, že jako jsme byli mladí, Tyme, tak na to vzpomínáme, nebo v čem to je, Tyme, že cokoliv novýho přijde, tak jako jsou značky, u kterých to vítáš, je to super, zase nějaký jako technologický krok. A jsou značky, které za to ty jejich koroví zákazníci proklínají, což jsme my a vy, Tyme, 100%. Tyme. Cokoliv novýho uděláš, tak za to seš po zásluze potrestán. Do té doby, než to vyzkoušej, tak samozřejmě už je ticho a vlastně už nechceš ten model, co byl předtím, protože nemá to velký rádio. Tyme. Když přišlo velký rádio s navigací, Tyme, tak to byl konec, to už nebyl Harley. Tyme. A takhle můžu jmenovat jednu věc za druhou, která přišla jako novinka. Co si myslíš jako novinář, Tyme, jako fanda, Tyme, čím je to způsobené? To teďka můžeme jako tady nastat to další pořad. To prostě... Co se týče veterána, nebo jako ta klasika, jo? Lidi hrozně rádi používají slovo klasika a já bych teďka jmenoval, jsem se strašně smál, prostě jednoho strašně šikovného člověka, Jirku Pavelku na u nás na Moravě, prostě na Harley Davidson vůbec, jako na, především na americký dvouválce, ladění a takovýhle věci. A ten prostě vždycky jako z těch zákazníků nemůže, protože říkal, jo, tady je funkční motorka, oni to chtějí předělat na karbec. Jo, a jako já bych to pochopil u někoho, kdo má doma 7 karbencových motorek, ale když prostě přijede člověk, který jsem v životě neviděl, a on mu řekne, no protože všichni říkali, že je to klasika, jo, takže prostě se tam investuje a vlastně se moderní věc předělává do stará. Já si myslím, já bych to bral jinak, jako, já si myslím, že u Harley je obrovský problém a prakticky u nás to samý, ale my jsme nebyli, my jsme od 60. let prostě nemůžeš na něco poukazovat, jako na nějaký modely, na hydroglidy, na tyhle ty záležitosti. Ale člověk vidí prostě to Harley, takhle si ho celý život fakt jako představuje, jo. Teď poslouchá ty věci, jak prostě v tom klubu mu říká, jak to je Evolution, jak se to třepe, jak teda to. A on jako v tu chvíli řeší, že Evolution, pokud mě nenasypeš, tak prostě nemá výkon. Ta motorka jako nejede, tahá ty kila strašný prostě, jo. Ale on to jako slyšel a teďka je to špatný, protože ono to má všechno tu modernu, jo. A jakoby daný... No protože se nějak se stylizuješ, představ si, necháš narůst ty fousy, koupíš si všechny ty vestičky, všechny tyhle ty věci, to máme jako stejný, Harley Indian naprosto si myslím. A teď teda chceš jet na té klasické motorce.
A vlastně vem si rok, dva zpátky, teďka to řeknu přesně, když přišel Harley s moderníma reflektorama, prostě redesignovaný předky u motorek. Jo? To je přesně ta typická věc a teď všichni potřebovali jako si k tomu jako něco říct, že už to není ono a tak dále. Jo? Ale vlastně jako někdo ti nadává, někdo brečí, ale vlastně nikdo nepochopí, že ty nejseš ten člověk, který by ten vývoj jako spěje. Jo? Ale teda co jako tak jako cítím, že si myslím, že u nás i u vás by se mělo u nějakých klasických řad zůstat, protože pořád ještě jsou ty kóroví zákazníci, kteří když už teda jim ta motorka dojezdí, tak ti přijdou do obchodu a koupí si to, co se jim líbí, jako, protože nám nějak ty noví jako nebudou přibývat tak rychle, jako byly ty starý. Já nedokážu prostě říct, proč to tak je, ale prostě klasická motorka klasického vzhledu je krásná. Jo? Já třeba za sebe jsem bral jako největšího konkurenta pro Harley řadu Sportstera u Indiana prostě pro skauty. Když Kawasaki teďka přišla s tím 900-kovým modelem, který nebyl vůbec kompromisní, prostě za dva roky zpátky, že ho to představili. To je prostě motorka, kterou jsme všichni měli ze světa motorů takhle na tou postelí. A najednou ty jako ti prodají za velice dobrý peníze v obchodě. A si řekneš, tak to je konkurence. Podívej se na Triumfa na Bonneville. Co vymyslel? Nic. Postavili motorku tak, jak byla a snaží se jim co nejdu udržet jako zvukem plazenou. Ale je to jako hit, ale zase pro určitou skupinu lidí. Jako novýho zákazníka se nenatáhneš. Což to ty moderní, od klasických značek moderní motorky mají šanci, že se najdou nový zákazník. To si myslím, že je asi celá ta politika. Ale nevím, já to mám, když jako mám najít nějaký přirovnání, tak já jsem jezdil někde v roce 2000, jsem jezdil Jaguarem. Což byla jako v té době furt krásná značka. Mělo to ty klasické tvary a bylo to v tu dobu naprosto jako pro mě úžasný auto. Jezdil jsem s ní asi 3 roky a teď jsem jako v loni si říkal, koupím si auto po letech, co mám z půjčovny, potřebuji auto, že radši jedu na motorce. Tak jsem řešil, co si koupím a říkám, já si koupím tohohle starého Jaguara. A Vojta řekl, ty jsi se úplně posral, ne? Teď jako nejdřív si do toho sedni, protože ta nostalgie, kterou k tomu máš, tak je mnohem jako vyšší než faktická užitná hodnota toho auta na to, na co ho potřebuješ. Nebo si ho koup jako druhý auto, kterým jako se občas svezeš o víkendu na vejlet, protože na to normální cestování, z toho budeš akorát nešťastný. A má pravdu. A podle mě trošku podobný je to u těch motorek, protože já samozřejmě mám Deuce svého prvního Harley v garáži. Překopanýho do nesmyslu, v podstatě bez vejfuků. Takže když ho vytáhnu, tak se mnou nikdo nechce jet, všechny auta houkají. Je to ono, já to jako miluju úplně. Ale když mám jet jako fakt na vejlet, tak je jasný, že si sednu na streetku. Jo. Takže možná tam to je, že mám tu možnost toho jako reálného srovnání a nejsem na tom závislý, že bych jako, kdybych si musel vybrat jednu motorku, takže bych možná měl taky dilema, že by mě to táhlo k tomu, na čem jsem jako vyrost a co bylo v té době to ono. A tam možná může být někde jako zakopaný pes, no. Někdo je na to z mýho pohledu, jako si spousta lidí znal prostě fixovaný. Jo? Klasický tvary amerického motocyklu. Jsou daný, nebojím se říct, prostě knucklehead, penhead, účko, začátek 40. let prostě a u Harley je, u Indianu samozřejmě čím větší, ale to je prakticky, když to posadíš vedle sebe, tak to je to stejný. Takhle to ty lidi vidí, takhle to vidí, jak na tom sedí, prostě k některým motorce klidně patří třásně a takhle, jak jsi řekl, že třásně nesmysl, k Indianu prostě třásně patří, jako baví mě to. A prostě nedokážu se přes to přenést. Toto si myslím, že jako ono, jo, že když vezmu u Harley řady Heritage, jo, Springer Softail, jako, anebo prostě za mě motorka, která byla úplně hitovka, vůbec nevím, proč, a to byl Crossbow. Jo. Tak to jsou prostě věci, které jsou nádherné, ale ten Harley dokázal ten nový motor, že se na tom člověk sveze. Jo. Pro mě teďka, když vezmu, tak v našem případě prostě Chieftain, což je konkurent Harley State Glidy, tak já tu motorku mám nejradši, protože samozřejmě najednou, jak jezdíš jako hodně a pořád, jako celou sezónu prakticky v podílerech a všude prostě používáš motorku jako opravdu místo toho auta, když ti to umožňuje v té situace, tak najednou prostě zjistíš, že je dobrý plexisklo. I to rádiu si pustím, samozřejmě, jede to, moderní podvozek, prostě to jsou věci, které využiješ, když potom začneš tu motorku používat hodně, začneš na ní cestovat, takže jako motorky starý mě baví, především protože parta. Ne. Když je parta lidí, která má tyhle ty motorky a jede se prostě a jeden má, ten motorce říká Haraburgi, druhý Harampádi, prostě jo,
vesměs všechno takový nejnovější je tam Evo, jo. Tak to je prostě, když někam přijede, tak to jako... No na čem teda teď jezdíš? Tak já to mám firmě, jako co, co... A na čem nejradši jezdíš? Nejvíc? No na, jako, jako za poslední sezony, tak to byly všechny možný, zrovna ten Chieftain, to mě jako se, to mě hrozně baví, jako to, ten motor, kterou si jako hrozně rád i pořídil. Počím tě Streetko a počíš mi Chieftaina, jo? Já si myslím, že jsem mohl dělat, no, no. Takový společný výlet, jako ten motor, která mě fakt jako, tak jak dřív, když je prostě člověk třeba 25 a teďka máme ty únorovky a vrtáme se v těch starých věcech a teď prostě něco takového projede, tak si o tom člověku myslíš jako, že pracháš, bafuňář, já něco. No, vyrosteš, zjistíš prostě, že to má své výhody, za mě kufry, prostě výborný, jako nevymyslíš, co tam přidělat na motorku, aby to z toho vyselo hrnky a to, někomu se to líbí, já už jsem si to užil. Jo, já se tam prostě dám a pro mě právě ta Viktorka, když jsem jel třeba až jako na jich k moři nebo něco, já jsem sám a měl jsem vlastně tehdy, jako to bylo tak rozkántej, tak já jsem se zbalil do jednoho kufru, když jsem měl sám, jak jsem byl zvyklý brát si málo věcí. Tak aby to nebyl blbý, tak jsem pak spacák rozložil v tom horním kufru, tam jsem měl notebook jako v tom zabalený a foťák, ale vej jsem měl tak prázdný, jo, takže, ale je to takový to, že prostě, hele, je to jako hrozně praktický a... Hele, co, je, co Indiana teďko, koronavirus a zavírání fabrik, otvírání fabrik, já toho využiju a řeknu, jak je to v tuhle chvíli u nás, protože my máme nějaký novinky, klasicky se... Nový modelový rok vždycky představoval v srpnu a začínal se prodávat hned v září. Jo, hned od začátku září jsme to měli nový modelový rok. Pro mě docela moudrý rozhodnutí je, že Harley to posunul letos a už to tam asi nechá. Že se modelový rok bude, vlastně se dojede 20 s dvacítkama. Nebudeme lidi blbnout novejma modelama, když mají jako starost vůbec. Velice rozumnej krok, no, si no, podle mě taky to udělali velmi chytře. A vlastně se nový modely představí leden, únor, vlastně pro nás před sezónou, a na všech těch důležitých trzích před sezónou, a už to tak zůstane. A i ta konvence, na který se to představovalo se z léta, příští rok vůbec nebude, budou jenom tři malý, a ta velká bude až v 2022, A podle mě už to tak jako zůstane. Ono jako, co dneska víme, že jo, ty Harley sice nemění tak chaoticky jako naše vláda, ale taky se jako mění spousta věcí, což je druhá věc, která se změnila, to je, že se vrátily zpátky původní regiony, takže my už zase budeme mít Evropu, respektive EMEU, nebo máme, od dneška nebo od pátku. Máme zase EMEU, Severní Ameriku a jakoby zbytek světa Asie, Jižní Amerika. Což je taky fajn pro nás, protože my jsme teďko patřili vlastně do stejného regionu jako Čína a Indie. My jsme měli ty Strategic Growth Markets s Martinovi, hromadu zemí, které vlastně patřili pod Singapur. Takže teď zpátky budeme patřit pod Londýn, který byl, protože Německo a ty Developed Markets patřili zase naopak jako k Americe. Takže to je jako fajn. Co u vás? Co to jako... Nám teda fabriky stojí pořád, u nás se nevyrábí? U nás to mělo vliv na to, protože ze segmentu offroadu, jo, tak jak Harley expandoval prostě s fabrikama a ze vším prostě na východ, tak u nás to bylo Polsko v té době. Že mám obrovskou fabriku jako v Opole, tak tam byla přetržka asi 14 dnů, která by na ty dodávky podle všeho neměla mít nějaký jako valný vliv. Jo, že si myslíme, že jako v pohodě. Ale jako asi bych jako bez problému řekl, bojujeme, jak se dá. Jo, asi nikdo tím, že prostě samozřejmě ty jsi schopnej ten dealerům pomoct jako do určitý míry. Jo, nemůžeš najednou prostě někde vzít tady rozvážet prostě na kolečkách peníze, přežijte, jako, ale myslím si, že my jsme měli jednu obrovskou výhodu. Co já teďka cítím v tom svém regionu a v těch ostatních zemích, že jsme ještě měli ten veletrh. Ať je veletrh jaký, ať má na to kdo názor, jaký chce. Tak potom veletrhu se utla celá Evropa, nebylo Slovensko, Polsko, už nic nebylo, Maďarsko. A ty lidi tam opravdu přišli, ty lidi se na ty motorky podívali a ty lidi se dál zajímají. Podařilo se prostě na ně kontaktovat, že se nakontaktovali díleři, prodejci, prostě na konkrétní zákazníky. Takže teďka v tuhle tu dobu normálně u nás probíhají demo jízdy u dealerů, který samozřejmě nejsou tak veřejný, jak byli. Jo, prostě garáž party, obrovská masa lidí, všichni pojďte jezdit na Indiánech, jo, společně ve skupině, řízky zdarma.
No tak teďka je to všechno prostě naprosto individuální, ale za mě to má svoje kouzlo, má to určitě, si myslím to, že ten člověk jako teda už jako je schopný si udělat čas a přijet. Je a tak, na něj víc času. Tak je na něj víc času, jo, že prostě opravdu se si zjistí, kdo co jak. Je víc času na tu demo jízdu, není to ta půlhodinovka nebo něco, prostě už ten člověk to fakt jako vyzkouší. Takže jako v tomhle tom ohledu, jako to, že nejsou ty obchody vlastně ode dneška jsou otevřený, jo, dneska už jako všichni jsme otvírali, ale určitě to jako není dobrý a spíš samozřejmě motorka je věc zbytná. Jo? Motorka není rohlík a motorka není prostě Škoda, Octavia, kombi. Takže je otázka, kolik lidí opravdu o kolik peněz přišlo a tím pádem vlastně si nekoupí tu motorku, kterou si chtělo koupit, a se nás týká všech. A je otázka ten letošní rok prostě aspoň jako přežít. Jo? Myslím, že si nikdo nedává nějaký cíle v trhání rekordů jako prodejů. A uděláme pro to maximum, hlavně si myslím, že lidi by měli vědět, jak se to postupně rozvíjí, vlastně se letošní jaro přesouvá na podzim, protože všechny akce, prostě všechny velké srazy, všechny velké závody a takhle by měly startovat někdy od začátku září, takže září a říjen budou prostě hodně, hodně motorkový, hodně veteránský, hodně motoristický. Ale budeme se za to modlit, protože ta parta dementů, jestli je schopná nás rok nepustit ven, tím, jak je schopná nám ty hromadní akce povolit až klidně od příštího roku, ale to uvidíme. Nezbývá nám, než se modlit nebo se začít bouřit. Já myslím, že uděláme oboje, tím, protože už je toho trošku moc. Hele, jsme dlouhý, tím, víš, že máme nejdelší povídání s tebou a to ještě bych jako klidně další hodinu vydržel. Přijdeš ještě jednou? No tak, když mě pozvete, určitě. Pozvu tě rád, protože toho mám ještě spoustu, co by mě zajímalo. Hele, já popřeju Indiánu, ať se mu daří, protože všechno, co budu přát Indiánu, přeju tím pádem i sobě. Jo. Takže ať se vám daří, tím, ať máme co nejméně remcelu, ať máme co nejvíc lidí, kteří na tom fakt chtějí jezdit a baví je to a užívají se to. Užívají si to, ať se vám daří ty akce, které děláte, protože jsou stejně pěkný jako ty naše. A myslím si, že bychom na ně měli si začít víc jezdit navzájem, protože já prostě si nemůžu pomoct, ale to není konkurence. To jsou tak podobní lidi, a víc, co spousta z nich zná, že tak by to mělo být. A tak my se potkávat budeme určitě pořád často stejně jako do teďka, ale za ty značky, ať nám to jako jde. Já bych si to, já to děkuju, ale každopádně já bych si přál to samý a když to jako vidím, tak opravdu jako já vlastně zakončím to tím, čím jsi začal s tou reklamou, jo, že jako prostě je tady úplně jiný smýšlení, tady konkrétně, jako v naší republice, na Slovensku a podobně. A jako myslím, že ta rivalita by měla být spíš příjemná, jako taková ta upiva, jo, a jestli se jenom někde jako potkáme na závodech, tak to bude to ono, jako to si myslím, že by mohlo být jako super. Ale mělo se to povést v rámci 115. To jsem čekal, že kdyby Markéta byla, takže prostě pojede Indián proti Harley, měla to by obrovská show, to se nepovedlo kvůli tomu, že stadion byl v rekonstrukci. Ale myslím si, že jako přesně, je to jedna parta lidí a vlastně ten člověk si jenom vybere. Jako hrozně nerad říkám, že toto je lepší, toto je horší. Prostě tady jsou ty motorky a sedí vám to, nesedí vám to. Mně sedí Indián, protože celkově je prostě jako větší. Když jsem celý život strávil na Harleych, jsou obrovské, prostě je mi to pohodlný, prostě mám to rád. A takhle to může sednout někomu, prostě někomu zase bude bavit prostě víc Harley, jako ať si člověk vybere. Jo, zase ta nabídka vlastně je super, že v uvozovkách Japonci hodili flintu do žita. Že pochopili, že prostě už teďka asi neškrtnou segmentu Chopper Cruiser, takže je to jenom na člověku, co se vybere a pořád jsou to americké motorky. A hele, jeden závod bychom si mohli dát rovnou. Mohli byste vyslat reprezentanta do Harley Davidson Praha Challenge druhého ročníku, což je taková ta naše jízda najeď, ujeď to nejkratší cestou, tak byste mohli vyslat reprezentanta, ten by mohl pěkně vyhrát nějaký peníze na nějaký dobro, takže letos to půjde na protidrogovej vlak, což je super. Taky máš děti, takže až dorostou, tak ať vědí, čemu se vyhnout. A to by bylo takový jako hezký začátek, jako nějaký. Výzva přijata, výzva přijata. Ale já my to máme na kameře, takže to je super. Že na prvním challengeu, vlastně Sportster Challenge, Jirka Kolář to říkal, tak jsem se to účastnil na Sportstru, no a 883 jsem tam nahonil stovky kilometrů. Je, ty se účastnil tolika našich akcí. Takže já děkuju za pozvání a myslím, že jako hlavně lidi jezděte, jezdíte na motorkách, protože je to. Teď je to jediné, co se dá dělat a je to super. Taky mě to baví po těch letech. Děkujem. Tak a my máme 14. rozhovor ze Šalmonky za sebou a zítra máme koho?
Míru Matušku. Zítra máme Míru Matušku. S jeho... Sem koukej. Míra Matuška přijde popovídat o motovýletech, to je, protože je zručný organizátor, mimo jiné organizuje 1000 mil Bohemia, takový ten výlet kolem republiky, kdy už mu to nestačilo, tak už zabrušujou podle mě do... krásný český slovo. Zajíždějí do Polska, Německa, já nevím, no, každopádně je to hrozná sranda. A protože mu to fakt jde a ty lidi to baví, tak, tak rozeběh organizování nějakých dalších výletů, tak o tom přijde popovídat. Středa bude holčičí, čtvrtek nevíme, a v pátek Pavel Schneider. Pavel Schneider, cestovatel, který na Harley objel půlku světa. Já se teda těším hlavně na to, jak na elektře jezdil offroad po Jižní Americe. To bude velká sranda. A historkou jednou, kterou nalákám, jak píchnul kolo a musel si ho nechávat posílat letadlem od někud, protože nevím, jestli byl v Peru a tam není dealer, tak to letělo z Brazílie. Tisíce takovýchhle historek má, tak to se máte na co těšit. Takže každý den ve dvě hovory ze Šalamounky s různými většími či menšími technickými problémy. Dneska stříhal Michal, tak snad se vám to líbilo. Zvuk si nevypínal, to jsem postřeh. Díky, mějte se krásně a zítra se uvidíme. Ahoj. Ahoj. A teď jenom to tady takhle.